Tak, tady mám včelstvo, které má novou matku. Matku od pana Kerryho. A to včelstvíčko je super. Akorát se dívám, zatím sedí jenom dole. Ono bylo přemeteno na mezistěny. Takže ono opravdu mělo co dělat tady dole, takže se tam podívám. Tady dole jsem ho dlouho neprohlížel a je teda pravda, že téměř všechno postavili, jo. Protože já jsem tak měnil matku, že jsem chtěl, aby to měli téměř všecko přemetený, takže se na to teď mrknem. No. Tady tenhle určitě nebyl postavený, ten jsem tam asi vložil. A ten si 100% vysunu nahoru, já jim to trošičku nazebruju s tím vrchem. Tak. Abych je roztáhl do horního. Zaplodováno krásně. Úplně super. Už je druhá vlna, ne? Oni už jsou tady nějakou dobu plodu plno a já to, jak říkám, trošku nazebruju s tím vrchním rámkem, že ona se tam nějak neroztahuje, spodní koukám, obsedá krásně, takže jí to tohle taky letošní, on je tmavý, ale my už po druhé na potřetí otočený plod, takže nádhera. Všude plot. Dneska na ty matky štěstí nemám, ale vidíte sami, že zaplodováno krásně. Tak, co tady dělají za misky? Suchá miska. V pořádku, tohle je taky letošní rámek. No, natáhnu je na ten vrchní, na zebrů to, a protože je zatím času dost, tak abych je roztáhl do obou těch nástavků. To znamená, tady ukážu, jak to roztahuju. Prostě tady je matička, tak to tady nechám zrovna. Tohle brát nebudu. Tenhle ten rámek dám pryč. Místo něho teď vložím z vrchu jednu tu mezistěnu a budu to skládat, aby to bylo nad sebou, jo, v tom horním. Ukážu. Tady ten zrovna vyměl, vodní sután. To roztahování bude spočívat v tom, že to bude na stejné straně. Takže tady nechám mezistěnu na kraju, tady dám to ten rámek, co jsem vzal, tady dávám postavenou souš. Tady je další souš, ale tu nechám zatím bokem. Tady pocit vemu stavební, respektive mezistěnu a dám dolů. Dám dolů na to místo, kde jsem vzal ten rámek plnej plodu. Tak, tady k tomu přisunu zase ten, co tam je, to bude taky plod, ano je, aby tam byla mezistěna mezi plodem. Tady se podívám, co je. A tady je taky plod, tak ten taky vemu a odnesu ho opět do toho horního. Jo, a vložím ho vedle té souše. Takže tady mám mezistěnu, tady mám plod, tady mám souš, tady mám zase plod. Hezky pěkně vložím vedle té souše. Tady vedle toho dám, to můžu nechat, tady tu postavenou souš. Tady tohle vysunu, protože to si dám zase dolů a místo toho jsem donesu ze spoda rámek. A ze spoda rámek vemu tady ten, kde je zase plod. To znamená, nahoře to bude nazebrováno plodem, dole taky, ale dole místo toho plodu dávám vlastně ty mezistěny z vrchu. Tam se nechtěla přesunout. Jo, takhle dám zase tu mezistěnku. Jo. Odleva, tak jak ona to má odleva, tady přisunu to, co tady má, tady je plot krásně, tak ho přisunu, tady ten plot, co jsem vzal, teď odnesu do toho horního, který mě nechat přijde. Tak a takhle ho dám vlastně nahoru, čili takhle roztahuju včely, tohle je vyloženě moje roztažení včel z jednoho nástavku na dva, když se jim samotným nechce. Tady jsem dal plot, tady klidně nechám tu mezistěnu, co je. Tady tu mezistěnu vytáhnu a tam se doloupáme, jestli ještě něco sem hodím, nebo už to nechám. Jo? Čili teď jsem vlastně ten horní. Ze spodního jsem vzal 1, 2, 3 plodový. Začal jsem klasickou mezistěnou.
tady celá mezistěna proužky, to jsou proužky, ale to je jedno. Když postavil, tak to bude celá mezistěna. Pak je plot, pak je souš, co tady byla postavená pěkná, jo, prázdná, pak je plot zase, pak je celá mezistěna, pak je zase plot ze spoda, teď je zase celá mezistěna a teď se štěpám, jestli ještě něco vemu nebo ne. Jo, tady dolů dám tu celou mezistěnu opět, místo toho plodového, teď jim k tomu přisunu ten, co tady mají. Tady už je taky lihnoucí se plot, ale už mím, čili to bude pravděpodobně tím, co je tady. Tady jsou zásoby. A ty zásoby, tady to dám dolů, takhle. Tenhle hezký, ten určitě dám dolů. A ty zásoby teď vemu taky, takže ten krajně jim dám mezi stěnu a dám je zase do toho horního. Jo? Jo, ty zásoby dám tady do toho horního. Tohle je v podstatě okraj, tady už jim to nechám. Jo? Tady jsou jenom celý mezi stěny, který pak, jak se roztáhnou pěkně a udělají to tady, tak nahoře, tak pak prohlážu možná na kraji, uvidíme, kde stavět, ale to ještě stavět bude. Jo? Takže horní jsem si poskládal. Byl v podstatě prázdný, byla tam jedna postavená souš, která tady furt je celá mezistěna. Plodovej jsem vytáhl ze spoda, tady je ta souš jedna postavená, a tady je v podstatě další. Plodovej, celá mezistěna mezi ním, tady je zase plodovej. Tady je zase celá mezistěna, tady jsou zásoby a tady jsou tři mezistěny, co tady byly. Ten nástavek předtím byl celý jenom vlastně čistě mezistěny a jedna jsou už postavená. Teď se dopadá do dolního. Tady jsem vlastně nazebroval mezistěnama, jo, a tady na kraj místo toho zásobního, tak teď vkládám taky mezistěnu, respektive ty kousky takové zatavený, jak má, a to nejde. Co mi tady nesedí, ten předtím nesedí, tak, jo, takže tady jsem vlastně, tady jsem našel sedět matku, jo, takže rekapitulace toho spodního, v podstatě, kde mám kořák. Budu muset být opatrnější, protože začínají opravdu včelky už hledat, protože ta snužka tady v Brně je vlastně pryč, takže už začínají krádačky, musím být opatrný, ale každopádně. Tři jsou v podstatě jak byly, tady by seděla matka, tady jsou dva plodový, takže vlastně v tom horním to bude nad sebou. Tady je daná mezistěna, tady je plod, tady je další je mezistěna, tady je plod, tady je zas mezistěna, tady jsou dva, co měli a tady je jedna mezistěna na koncu. To znamená, plod je jak kdyby pocuť, potom dva, čtyři, šestý rámek, ale je nazebrovaný třema mezistěnama a nad tím bude to stejný, takže to plodiště bude jak kdyby ve vajíčku nad sebou. Já jsem je tak roztáhl vlastně nad sebe. Takže z toho spodního jsem je roztáhl vědomě do toho horního, abych ji donutil roztáhnout se přes oba ty nástavky. Jo, v této chvíli jsem vlastně to včelstvo roztáhl. Zatím má času dost na všecko, takže ono už se jim teď bude chtít stavět míň, ale postaví to bez problémů. Ty dva ty krásně udělají po té zimi. Takže já v podstatě teďka ženu do toho sezení do dvou nástavků, abych je do zimy měl pěkně plně obsednutý dva nástavky. Takže jsem je teď záměrně roztáhl. Plodu je tam dost, takže se začne líhnout, mají co dělat. Ale co teď musím? Tak protože i snužka končí, tak krmit. A to třeba tady tyhle ty včelstva už nebude jenom jeden balík cukru, už tam třeba dva, už prostě budu významněji krmit tady, přikrmovat. Jo? Takže dám mateři mřišku a krmnej. Jo, čili tohle včelstvičko jsem opravdu rozšířil z jednou nástavku na dva, ten jeden měli krásně už obsedlej, ovládli tam prostor, roztáhl jsem si ho na dva. Je to původně vyměněná matka a bylo to včelstvo částečně přemeteno na mezistěny, bylo jim v podstatě všechno odebráno. Takže všechno, jak kdyby během sezóny budovali. A celkem výborný. V podstatě, dá se říct, 4 týdny obsedli celý ten nástavek bravurně, hodně plodu. A teď se roztahuju vlastně na dva a uvidíme. Dal jsem krnej nástavek a dal jsem tam opravdu už příkrm nějaký. Tady je to potřeba.